Spořiče vody, to je nový hit mezi šmejdy. Jejich prodejem se snaží vydělat na starších lidech. Nejenže je prodávají předražené a pod smyšlenou identitou, ale neoprávněně se přitom ohánějí ochrannou známkou Modrá úsporám. Skuteční držitelé této značky už se obrátili na kriminální policii. Právě tyto spořiče vody jsou teď novou zbraní v rukou šmejdů. Oslovili i paní Vojtáškovou. S tím, že působí jménem Modrá úsporám u nás v sídlišti. Snížení spotřeby vody slibovali výrazné. Minimálně o 50 až o 70%. A tak neváhala a nechala si spořiče namontovat. Jenže pak si všimla, že prodejce vystavuje paragon jménem společnosti Savers Group. Začala si o ní zjišťovat víc a nestačila se divit. Žádná taková firma totiž neexistuje. Jsme zjistili, že vlastně je to opravdu smyšlená firma, smyšlené ičo, smyšlené jméno, pod jakým on vystupoval. Obrátila se tedy na firmu, které ochranná známka skutečně patří. My jsme tam teda hned jeli, borce jsme si odchytli, zjistili jsme, že prostě chodí po všech panelácích a starým lidem nabízí naše spořiče vody, ale za trojnásobnou cenu. Za 1600 korun 3 spořiče jsme nikdy neprodali a nikdy neprodáme. To by musely být zlaté. Na materiálech používají ochrannou známku, která jim nepatří, a vystavují smyšlené certifikáty. Jako opravdu jsou šokovaná. Snažili jsme se prodejce kontaktovat. Já jsem se chtěla zeptat, proč vystupujete jménem fiktivní společnosti a pod smyšleným ičem. Tak já vám popřeju hezký den a mějte se hezky. Naschledanou. Jeho vyjádření bylo, že o co nám jde, že vlastně prodávají zboží, kvalitní zboží, ano, to naše je. Když jsme se ptali vlastně, proč dává razítko s neexistující firmou, tak mlžil, že to je firma jeho známého. Když jsme se ptali, kdo je jeho známý, tak já ho neznám. Říkám, tak váš známý je neznámý. Vykládali, že jsou našimi zaměstnanci a že pro nás dělají a vůbec to není pravda. Jsou to bez skrupulí lidi, prostě jsou to mladí lidi, kteří prostě jdou jenom po penězích. Samozřejmě si to nemůžeme nechat líbit. Skuteční držitelé ochranné známky už se obrátili na jihomoravské kriminalisty a ti mají zjevně co prošetřovat. Bude to asi trestný čin neoprávněného podnikání, může to být i trestný čin podvodu a pravděpodobně tam bude i daňový delikt, protože ti lidé své příjmy nepochybně nezdaňují. Každopádně zájemci o spořiče vody by si měli jejich reálné ceny nejprve ověřit, například na internetu. Monika Zajícová a redakce Prima FTV.